Karpu nutí pro Prahu 11. Já jenom, už tady bylo hodně řečeno, nebo skoro všechno bylo řečeno, já se tady chci jenom pozastavit nad jedním aspektem, že už schválení tohoto fondu, tak jak proběhlo, bylo účelové, prostě zavání účelovostí, protože jsou tam vyjmenovány v příloze pouze tři subjekty, které mohou požádat. Dva již tedy požádali, třetí materiály žádosti třetího subjektu jsme neviděli, takže pravděpodobně nepožádal, nevíme, jestli co požádá, nepožádá. Ale hlavně je to fond schválený pro formu darů, čili nevratných finančních prostředků. A to si myslím, že je problém vzhledem k těm ostatním subjektům, ať už SVJčkům nebo družstvům, která domy přebírali ve stavu, v jakém byly, ať už dobré nebo špatné, a měli si regenerovat za prostředky vlastní nebo za prostředky vypůjčené, které potom poctivě spláceli nebo splácejí do posud. Teď je s technickou přihlášená paní Zikmundová. Já bych jenom chtěla říct, že bychom si po rozpravě a po příspěvcích vzali 10 minut na klub, takže se zde. Děkuji. Ano, já si to znamenám, tuhle žádost už přednesl pan Anděl, takže se k němu připojíte. Nyní je řádně přihlášený pan Kárský.